pak dvě vítězství v řadě tady v Tampere a hned mají první šanci a dávají gól. Vyhrané úvodní body ve středním pásmu, okamžitě nahoze. Adam Larsson a ještě dorážka a je to 2-0. Se dokáží udržet na kotouči, udělají si tu třetinu velkou v té první fázi, kde nechají obránce u modré čáry a potom prakticky... Má tam tři spoluhráče, Dalín a je to 3-0, ne, tak to byl... Belňuje z té zadní linie, počkal si do... Dalín dává svůj druhý gol. Vní dobrou se ta střela zdála úplně jednoduše chytatelná. Je to tak od hokejky britského hráče. Teď ale už ano a dobrá pozice, které byl Conway. Bemström, Dalín a z druhé strany ještě. Pravou stranu zcela z první, dobrá orientace v předbrankovém prostoru. Rasmuse Asplunda. Ayrse. Helberg připraven. Cečko a musel pak vysvětlovat své problémy, ovšem pozor teď na dorážky Britů. Nilsson a jede na Helberga, Nilsson minul. A z druhé vlny tady je Bengtsson a dává gól. Pozdrží puk tak dlouho, než si najdou útočníci a v pravý moment jenom po... Favorit jasný, v obrance dnes bude Magnus Helberg na druhé straně.